Takže lidi, dneska to bude totálně myšmaš úplně všeho, takže úplně poprvé vám tady ukážu, jak jsem si prostě kupovala svůj nový kabát. A tady jsme zase pro změnu byli s přítelem na jídle, já jsem měla corn dog, on měl nudle a potom jsme vzali vyvenčit tady ty dva zlobivce. Chilec. Pojďte vy dva smraďoši. Lilinka, pojď. Si furt se zastavuješ někde. I tam. Oni chodí prostě v řádku. Potom jsme jeden den byli s Lilinkou na Lysé hoře, zvládla to úplně krásně, mamka tamhle obírala borůvky, prosím pěkně. Takže jsme byli s Lilinkou na Lysé hoře a bylo to úplně krásné. Potom jsme jeden den museli zajít do IKEA, takže jsme se tam byli podívat, já jsem si tam byla vybrat nějaký nábytek a vlastně jsem úplně poprvé ochutnala to jejich jídlo, které tam mají, takže jsem byla docela překvapená, kolik tam toho mají a byli jsme tam vlastně úplně s rodinou poprvé a já jsem si úplně poprvé dala prostě ty masové kuličky jejich, které měly úplně výborné a reálně jsem si je nemohla vynachválit. Končí, dobré. Potom jsem další den byla na festivalu jídla ve Frýdku na náměstí, měli to tam úplně nádherné, podívala jsem se po všech stánkách a bylo strašně teplo a oni tam takhle stříkali prostě vodu na lidi, takže to bylo úplně geniální. A já jsem furt uvažovala, jaké jídlo si mám dát, ale nakonec jsem se rozhodla pro tady ten pyrožek s nivou a goudou, který jsem se nakonec dala a byl úplně skvělý, protože ten syr se úplně táhnul. A potom ještě přišla babička a my si dali hranolky s trhaným masem. A tady už je další ráno, kde vám ukazuji svoji aesthetic snídaní, což byl vlastně jogurt s fíkem, který byl úplně skvělý. A tady vám už ukazuju svůj cute outfit, který jsem si vlastně brala do města. Ale s tím, že jsem se potřebovala prvně nalíčit, takže se pojďte se mnou úplně v rychlosti nalíčit.
A tady už jsem měla oběd a měla jsem zeleninové lazaně se sýrem a potom jsem si byla udělat kafičko, takže se pojďte podívat, jak já si dělám kafičko. Právě jsem si umyla vlasy, mám zatím v dolku, protože si chci dát ještě masku, ale umyla jsem se, mám pyžámko, budeme si udělat ještě večer, ale budu si dát tady tuhle masku, poprvé ji zkouším, takže jsem na ně docela zvědavá, vidíme. Takže tak.
Pojď, Lili, půjdeme ven, pojď, pojďme ven. Pojď, jdeme ven. Ano, tam. Ano, tam. Pojď, utíkej. Čup, jdi ven, čup. Čup, jdi, čup. Čup, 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 utíkej. A potom už jsem se jenom oblekla tady ten fitík a byla jsem se podívat v obchodech, kde jsem si koupila pár věcí. Tak další ten. Na svačinu jsem si potom dala pribiňáčka s ovesnýma sušenkama. Jsem doma z obchodu a jdu vám ukázat, co jsem si koupila. Takže, jako první věc, mám tady toto. To jsou vlastně balónky, které vlastně jsou prostě ve tvaru I love you. A to je z toho důvodu, že my budeme mít s přítelem za chvíli výročí, takže mu chci udělat také překvapení a prostě budeme mít takové balónky krásné. Dál jsem si musela koupit sekundové lepidlo, protože už nemám a já ho používám docela dost. Takže jsem si prostě koupila sekundové lepidlo. Dál tady mám prostě klasický takový prostě kelímek na tušky. Takže prostě máme kelímek na tušky. Dál tady máme propisku. Ta je prostě strašně hezká a mi se hrozně líbí. Takže jsem si prostě řekla, že si ji koupím. A já bych ji hned otestovala. Musím teda říct, že píše jako luxusně a je prostě úplně strašně hezká. Prostě look. Takže to bude úplně jakože gently. Takže to máme. Dále já jsem neodolala a prostě jsem si koupila nálepky další, protože já prostě miluji nálepky, ale ty byly tak cute, prostě podívejte se na ně. Super krásný. Tam je prostě zajíček a úplně všecko a to je hezké, takže to jsem si koupila. Dále jsem si koupila prosím pěkně zrcadla, to děláme prdele. Takový to prosím pěkně držaček na svíčku ve tvaru prostě mašličky. A to je úplně roztomilé, prostě to máme, tak to bude prostě ten držaček a teď tak bude svíčka. Takže máme držaček na svíčky ve tvaru mašličky. Dál tady máme prostě bobí, takového malinkého, nevím, budhu, asi. A ten je taky prostě takový bobínek a asi ho někam dám mezi kytičky, bo úplně tak hezký, že tam jako zapadá a úplně takový úplně hezký. Takže tam dáme určitě k tomu. Dál. A naposledy tady mám tyhle prostě
polštářky pod oči, které vlastně se dají buď jako do mikrovlnky, anebo se dají vlastně do mrazáku. A já to asi budu používat spíš jako do mrazáku, protože mě většině bolí hlava a bolí mě oči, takže zkusíme je vytáhnout. A v tom je prostě taková, jak to říct, prostě jakási želatina, nevím, a prostě to dáme, prostě tak to potočí. Bude to banger, takže máme takto takový líbíky do očí. Takže budeme takže to máme, to je krásný. A jako úplně poslední jsem si prosím pěkně pořídila Mystery Box od Adlera, protože jsem prostě nemohla odolat. Takže jsem si pořídila to a pojďme si to spolu otevřít. Takže na to. Nebudu se dívat. Look at him. Look at him. Prostě oranžový bubín. Tohle bych to ukončila. Ukončila bych tohle úplně chaotické video. Takže mi dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa.